Dobrý den, tady Lukáš Hrubý a na tomhle videu bych vám chtěl ukázat aplikaci Autolídr. Aplikace Autolídr umí hromadně načítat data do úložiště. Zde vidíte aplikaci Volt a do ní potřebuji načíst data. Pustím si tedy přes Start Autolídr a v první řadě se podívám do nastavení. Zde můžete si nastavit například hledání, duplicit, kontrolu a podívat se rovněž, kde jsou jednotlivé zprávy uloženy. V první fázi, v prvním kroku vybereme zdroj dat, tedy složku, kterou chceme celou nahrát do Autodesk Voltu. Vybereme složku a nyní ona ta složka načítá veškeré projekty a dokonce načte i projekt, který v té složce je jako aktivní. Tady vidíte rozpad jednotlivých složek. Co je ale důležitý, v druhé části je zde vyhledávání dat a hlavně jejich kontrola. Vy si můžete například zjistit velmi rychle, zda se nenachází zde duplicity a nebo zda jsou všechny data správně zkontrolovaná pro zařazení do Voltu. Zde právě pustíte hledání různých chyb při ověření nebo upozornění při hledávání. A Autolídr prochází veškerý data a hledá veškeré souvislosti. Po dohledání všech souvislostí zde zobrazí právě poškozené soubory, které vám řekne například při tomto souboru, že tento soubor nebyl nalezen a tudíž chybí i ve výkrese. Mohu tyto veškeré zprávy exportovat si do Excelu nebo do HTML, takže pokud těch dat bude vícero, tak si můžu použít například export do Excelu nebo do XML. V tomto případě tyto data já si odstraním, nechci tam exportovat tyto data, protože jeden výkres nebyl nalezen a druhý data nebyly k dispozici. V dalším kroku se přihlásím do Autodesk Voltu a po kontrole dat přichází na řadu mapování složek. Zde je asi takový ten největší problém toho Autolídru, protože on má pevně nastavené složky. Designs, a Content Center Files a samozřejmě Library. Pokud se složky shodují, můžete se rozklikat do dalších podsložek, jako to je v tomto případě. Můžete vybrat například přímé mapování do konkrétní složky, anebo vyberete složku a do ní se vytvoří složku, kterou jste vybrali. Pokud se hlavní složka budou nazývat například projekty, tak se vám vytvoří i nová složka Designs, což je právě nepříjemný. V dalším kroku přichází opět rezervování, ověřování, ukládávání potom jednotlivých zpráv. A zde již vidíte předem ukázku toho, jak se ty jednotlivé data budou zařazovat. Takže velmi rychlým způsobem ten Autolídr zjistí potřebné informace o těch souborech, zjistí, zda ty soubory jsou správné pro zařazení a následně vám ukazuje položky. No a poslední krokem je již zařazení všech souborů do Autodesk Voltu. Hromadné zařazení. Tak, je určitě zde uložená zpráva, kterou si můžete zkontrolovat. A pokud se podíváte již do Voltu, tak zde přibyly právě již zmiňované složky, Content Center File, složku, kterou jsem potřeboval celou zařadit se všemi soubory i z výkresy. A hlavně zde jsou návaznosti na jednotlivé soubory, tudíž sestava samozřejmě dohledá všechny její reference. Zde vidíte plné zařazení. Velká výhoda Autolídru tedy je hromadné zařazení do Voltu. Nevýhoda, co tady můžu říct, je ta, že jsou striktně nastavené složky, takže data se vám musí vždycky zařadit do složky Design, nebo je potom můžete přesunout. Tímto vám děkuji za pozornost.